Tady máte parkování. A jde se do Jump Areny. Nevidí, ale já vidím. Že tady Wi-Fi. Nápoje občerstvení. Tam za šprejcli a už se nedostanou ven. A teď se nedostanou ven.
cesta. A hop! Jo! Rychle! Tato, rychle! Domů. Už to vyskákáno. Už je vyskákáno. Ale ještě jdeme na autička. Že přátelé, sem chystáte, tak neurčitě v pantoflíčkách. Protože vás nepustí do auta. Ale půjdeme sem příště. Nevadí, viď? Ale podíváme se aspoň, jak to tady funguje. Tamhle už nastupujou. Nějaký klouček s tatínkem a pojedu společně. Dobře, zmiň. They're driving together. Yeah, but they're driving slow. Že by můžete jít takhle akorát a nebo hodně moc rychle. Už to tam rozjíždí, vy? Mhm. Slowly, ale. To je napodivé. To tam hezky vysvětluje a můžou. Proč mává? No, že mají končit jízdu, ne? Uh-huh. To budeš vědět pro příště, že jo? Uh-huh. Že bude mávat, tak ty už musíš jet na stranu. A už jedou parkovat. To píšu na tabuli. Tak smutný pantoflíčky, jdeme domů. Ahoj, zase příště. A to na motokárách, viď?